Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Korzárka srdíčkového. Já teďka na něho nepůjdu, protože já jsem asi hodně blízko. On se lekl, jak jsem přešla. Ale jsme na sebe zvyklí, on ví, že já mu ubližovat nebudu. Dědeček, krásný bezzubý dědeček, který přišel do útulku nemocný, s nálezem na plicích. Nebylo to jednoduchý, bylo tam, jsou vždycky u těch zvířátek i takový kritický chvíle, kdy opravdu třeba špatně dýchají a já nevím, co všechno řešíte. Nikdy nezapomenu, byl v takové atypické karanténní kleci na středně staré karanténě, kdy tam byly ještě železné klece. Dvě byly takové atypické, jedna menší, jedna větší, to kdyby probřezí maminku z koťátky, tak aby to bylo prostorově jakoby lepší, prostornější. Pak další atypická klícka, právě v té jedné z těch atypických klícek on byl, přesně vím na kterém místě. No a jednou na to, že on je vlastně plašánek, tak jednou mě přišel přivítat se zdviženým ocáskem. Nezapomenu na to. A také nezapomenu, když ho vezli vlastně nálezci na pražskou kliniku vet centrum na to předvyšetření, než se dostal k nám, tak ona na to, jak je extrémně plachý, tak byl v takovém stavu, že se s ním už dalo manipulovat a že to nebylo prostě jednoduchý. Takže zkrátka dobře, takhle, že se s ním dalo manipulovat, byť by to z plašánky nebylo jednoduchý, takže už měl takovou jakoby krizovou situaci, které se k nám dostal. A chtěla jsem říct, že zkrátka dobře, dlouhodobě bydlel ve výběhu jedničce s Mijouškem. Byl na něj fixovaný. A když jsme kluky museli rozdělit, vy musíte najít místo, vy musíte to vymyslet tak, aby to vyhovovalo úplně všem v útulku, všem zvířátkům, včetně Mia a včetně vlastně tady Korzárečka. Tak zkrátka jsme se obávali, že on to bez toho Mijouška bude špatně zvládat, ale naopak tady zaplul a velmi dobře se tady začlenil. Má chronicky nemocné ledviny a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.